Vitály měly být zárukou věčného života pro Toma Riddla, tedy lépe řečeno Lorda Voldemorta, jak sám sebe přejmenoval a s tímto jménem si ho spojoval téměř celý kouzelnický svět, byť se ho kouzelníci a čarodějky báli co by jen vyslovit. Jen málo kdo odhalil tajemství největšího černokněžníka všech dob, čímž ještě více klesly šance na jeho úplné poražení. Naštěstí tím, kdo zjistil, jak se pokusil získat věčný život, byl Albus Brumbál, možná nejlepší kouzelník své doby. Právě on se společně s Harrym Potterem zasadil o zničení předmětů nejčernější magie a než se odehrála situace, kterou budeme v dnešní Potterově hodince řešit, podařilo se jim odstranit dva vitály. Harry dokázal zničit Riddlův deník a Albus nebyl vírovým mečem, zničil prsten Royvola Gonta. Byť ho jeho nalezení stálo ruku a kletba z prstenů by ho postupně zabila. Dnes se ale v Potterově hodince budeme zabývat tím, co se stalo na malém ostrůvku v jeskyni, kde byl původně ukryt medailonek Salazara Smyozela a v pořadí třetí zničený vitál. Medailonek se skrýval v jeskyni, kterou malý Riddle objevil při výletu se sirotčincem a také ji pak využil, aby vyděsil dvě menší děti. Později mu přišlo jako velmi příhodné místo k ukrytí jednoho ze svých pokladů. Jeskyni zabezpečil proti přemístěvání kouzelníků, vstup ukryl a zabezpečil tak, že mu musí příchozí kouzelník věnovat oběť v podobě své krve, čímž se připraví o trochu sil. Dále pak připravil člun, ve kterém se však mohl plavit jen jeden plnoletý čaroděj a jeho oběť, potřebná k vypití lektvaru, který chránil medailonek v míse. Lektvar se nedal odstranit, vylít, ani se postupně nevypařoval a jediný způsob, jak se ho zbavit, bylo jeho vypití. Lektvar však způsoboval otřesné myšlenky a vzpomínky, které pijící mu dostával do hlavy, takže ho druhý přítomný musel přinutit lektvar dopít, sám by to jistě nedokázal. Po dopití však dotyčného sužovala palčivá žízeň a potřeboval ji uhasit. Když se však přiblížil k vodě kolem ostrůvku, aby se napil, z vody vyrazila poslední překážka. Neživí, kteří měli za úkol zlikvidovat nejen oběť, ale i kouzelníka, který ji tam přivedl. Brumbál však věděl, že na ně platí oheň, a tak mělo být nejtěžším úkolem právě vyprázdnění mísy. Společně s Harrym víceméně bez problémů dorazili do středu jezera a jeli se zbavovat lektvaru. Harry se sice nabízel, že lektvar vypije, to ale Brumbál jasně odmítl. A když se ujistil, že má Harryho slovo, že ho donutí lektvar dopít, chopil se poháru a sám dokázal vypít tři plné číše. Pak se však roztřásl a začal odmítat pít dál. Harry ho postupně donutil pít jednu číši za druhou. Najednou však Brumbál z jednoduchého odmítání lektvaru kvůli jeho chuti a pocitům přešel k výkřikům jiným. Všechno je to moje vina, jen moje, začal brečet. Už s tím prosím přestaň, vím, že jsem se zachoval špatně, přestaň s tím, já už nikdy, prosím, prosím ne, tohle už ne, udělám cokoliv, jen jim prosím neubližuj, udělej to radši mě. Harry nevěděl, proč to říká a s hrůzou ho nutil pít dál. Zabij mě, vykřikl Brumbál najednou. Harry ho tyto momenty děsily, ale přesto dokázal donutit Albuse vypít celou mísu. Tvrdil mu, že každá další číše už je poslední, že ta další ho usmrtí a že už nebude muset pokračovat v těchto hrůzných vidinách. A tak se nakonec dostali až na dno mísy, ve které ležel zlatý medailonek. Když však chtěl Harry přinést vodu z jezera, stalo se právě to, co Voldemort zamýšlel, a nebýt Brumbála, který se probral a vyčaroval obrovský oheň, vtáhli by ho neživý do jezera a utopili. Po tomto incidentu neměl Harry moc čas přemýšlet nad tím, co se řediteli Bradavic honilo hlavou, když do sebe lil ten odporný lektvar. Co tedy ale Brumbál viděl a pociťoval? Na to Harry přišel asi o rok později, konkrétně při pokusu proniknout do Bradavic, při kterém je před smrtí Eddy zachránil Hostinský od prasečí hlavy. Ukázalo se, že tento muž jim už jednou pomohl, když díky zoufalé prosbě do střípku zrcátka, které původně patřilo Siriusovi, dokázal do sídla Malfoyových poslat skřítka Dobbyho, který dokázal za cenu vlastního života Harryho, jeho přátele i ostatní vězně ze sklepení dostat. Potter tak pochopil, proč se mu modré oko v zrcátku zdálo tak povědomé. Starý Hostinský byl totiž Albusův bratr Aberforth. Ten vyvoleného chlapce zrazoval od jeho úmyslu a snažil se mu vysvětlit, jak jeho geniální bratr způsobil mnoho zlého v rámci většího dobra. Jako největší důkaz si nechal příběh jejich sestry Ariany. Když bylo Ariane 6 let, viděla ji skupinka chlapců z vesnice na zahradě kouzlit. Přišli za ní, aby jim vysvětlila, jak je něco takového možné. Nejspíše z toho měli prostě strach. Jelikož nedokázala popsat, jak to dělá, rozhodli se jí dát na pamětnou. Jenže to přehnali a Ariana se od té doby stala křehkou schránkou, nabitou těžko kontrolovatelnou kouzelnickou mocí. Nechtěla už nadále čarovat, ale nebyla se schopná od kouzel odpoutat,
takže z ní někdy doslova sršela. Otec, Percival Brumbál, se za chlapci vypravil, aby jim oplatil jejich skutek a za to skončil v Azkabanu. A tak na výchovu Ariany zůstala jen její matka Kendra sama a k tomu měla ještě na starost dva chlapce. Aberforth jí pomáhal, Albus naopak zaslepený svými schopnostmi a šancí stát se slavným a důležitým, rodinu opomíjel. Zamykal se ve svém pokoji, dopisoval si s mnoha slavnými kouzelníky a čarodějkami a plánoval po skončení studia cestu do zahraničí. Předvečer výpravy, na kterou se chystal s přítelem Elfiasem Doužetem, však přišla zpráva o smrti jeho matky. Ta v nepřítomnosti Aberfortha nezvládla Arianu uklidnit a její nával emocí způsobil, že matku zabila některým nekontrolovatelným kouzlem. Albus byl tak najednou v roli, kterou nechtěl, a příčila se mu hlídat pološílenou sestru, zůstat v Godrikově dole, když mohl mít tak zářnou budoucnost. Přesto ale nedovolil Aberforthovi, aby opustil školu, donutil ho do Bradavic chodit a o sestru se staral sám. Nutno dodat, že zpočátku se mu to dařilo, dokud do vesnice nepřicestoval prasinovec Batildy Bekšetové, Gellert Grindelwald. Konečně měl Albus někoho, s kým se mohl bavit jako rovný s rovným. Začali spolu plánovat odhalení kouzelnického světa pro vyšší dobro. Nadvládu kouzelníků nad mudly. A k tomu chtěli využít relikvie smrti, po kterých začali pátrat. Tím však šli jeho sestra i bratr opět stranou. A právě to Aberfortha už jednoho dne dožralo a šel si to s Albusem a také Gellertem vyříkat. Strhla se hádka, ve které naplno Grindelwald ukázal, co je zač. Pokusil se vůči Aberforthovi použít kletbu Cruciatus a najednou všichni tři kolem sebe metali kouzla. To Arianu rozrušilo. Možná, že chtěla bratrům pomoci. Dorazila do místnosti a... Nikdy se nedozvěděli, čí kouzlo jí zasáhlo. Její křehké tělo ale najednou leželo na zemi bez známek života. Právě tuhle událost měl Albus od té doby v paměti jako svou největší chybu a zklamání sebe sama. Pochopil, že moc není pro něj a uchýlil se natrvalo do Bradavic a i po konfrontaci a porážce Grindelwalda odmítal jakoukoliv vyšší mocenskou funkci než ředitele školy. Právě Grindelwaldovo řádění, pocit viny za smrt sestry a ztráta důvěry bratra byly ty momenty, které ho sužovaly po vypití lektvaru. V poblouzení křičel na Gellerta, který byl samozřejmě jen v jeho hlavě, ať jeho rodinu ušetří a sám moc dobře věděl, že má na tom všem obrovský podíl viny. Chtěl zemřít místo své sestry, ochránit ji, když už to jednou v minulosti nedokázal. Znovu musel prožít den, který ho nejvíce děsil a byl důvodem toho, co on sám skutečně viděl v zrcadle z Erisedu. A ne? Nebyly to vlněné ponožky. Je mi jasné, že spousta z vás si dobře pamatuje události z knihy a také jste si při názvu videa už jasně vzpomněli, co nejspíše Brumbál viděl. Já se musím přiznat, že tohleto video dělám hlavně proto, že už po několikátém poslechu audioknihy jsem na tuhletu informaci úplně zapomněl a přišla mi zajímavá pro všechny, kdo dopadli stejně jako já, nebo prostě jen knihy nečetli a mohlo by je to zajímat. Možná by bylo dobré zamyslet se, co bychom sami viděli, pokud bychom ten odporný lektvar pili. Teď už je video zřejmě u konce. Budu velmi rád, když dáte like, případně odběr tomuto kanálu a budu se těšit, pokud se zase společně uvidíme u dalšího dílu Potrvy hodinky, Magické sedmičky nebo kteréhokoliv jiného videa.